Mám auta, který stojí 70-90 tisíc. Baví tě to? Mhm. A cože to hraje za hru? Ty svinuško. Co to hraješ? Já nevím, jaký auta. Ty s nimi to bere. Jo. Mhm. Ne, tenhle mi ujede. No. Kurně. Prohrála. Mm. Nevadí. Třeba to příště vyjde. Hej, já jsem udělala nějaký něco. Odemkla jsem si nějaký special body. Aha. Jo, už mám 51 bodů. Za co? Za odježděný závody asi. Myslíš respekt? Mhm. Hraješ drag racing? Mhm. Jaký máš auto? Camaro. A jaký je level? Oh, ty vogo, level 3. Já jsem postoupila na další level. Tyjo, tak tohle už nedám, to je moc. Víš, jaký to je to hrát jednou rukou? Hele, dusík a jedem. Mňam. Já se mu ujedu. Hodně. Vyhrála jsem. Jo. Ty jo. Takže si budu moct koupit nový auto. Doufám, že se mi nevybije telefon do té doby. Nemáš nabíječku, Kristý? Ne, nemám. Kurník. A jaký auto si budeš kupovat? Je tu Mercedes-Benz, nebo Bavorák, nebo Audi. Asi Mitsubishi Lancer Evo, ale na to stojí $100 000. Vážně, Evo? A já mám jenom 47, takže asi zatím budu šahat po Mercedesi. Máš kapesník, jim začít nudle z nosu, mohla bys mě vysmrkat. Level 3. Jedem. Tak co, jak to jde? Dobře, teď jsem dala dusík. Ne, on mě předhoní. To je ten z Transformerů. Ne, já ho předháním. Transformer Chevrolet Camaro. No, vyhrála. Bumblebee! Teď smrkám do obrousku Subway. Vyhrála? Asi $2000 jsem vyhrála. $2000. Tak jdeme dál. Počkej, musím hrát s jednou rukou. Tak fajn. Hodně štěstí.